Oh, tam pojedeme rozsypat. Svět, jak slůže květ či hávej. Teď je na tohle dvoře, je to dálka na tebe, ale jestli chceš, tak klidně můžu. Prý žádná zlost a lásky dost, jo. Ahoj, Bohouši. Umřel Franta Pitloun, tak ti chci předat párte. Je, Frante, ten byl zrovna hodný. No, díky, že jsi mi to přivez. Tak 1. března zase budeme na pohřeb, no. No a kdy dáte Máňu do hrobky? No, asi koncem května. Chceš přijít? Ona by měla radost. Jo, asi přijdu, no.